Někdo na Facebooku mi psal, že vás mám prý vydrtit. No tak, já jsem připravena na, na, na ledacos. Hmm. Jsem připravena. Do toho. Jak se drtí? Jak se drtí? Mm -hmm. No podle toho, co si pod tím vy představujete, nebo co si pod tím představuje divák, jako pro mě. Drcení je samozřejmě velmi snadno spojitelné s mým příjmením, se nabízí drtinová, ale já říkám, že já, já drtím ale k novému. Že nedrtím, abych zničila, abych toho člověka rozebrala, zasadila mu smrtelný úder a nechala ho ležet na zemi a opustila ho v tom zdrcení. Ale já ho sice drtím jdu do hloubky, snažím se jít pod, pod práh těch věcí, ale zároveň jeho i to téma skládám k novému. Dámy a pánové, jak jste poznali, tak dnešním hostem je Daniela Drtinová, novinářka, moderátorka, právnička www.dvtv.cz, což je asi doména, kterou nikdo z vás nezná. <laughs> <laughs> no já musím se zeptat na ty růžové vlasy. Mně vás bylo strašně líto, když jsem koukal na ten livestream. Šlo to dolů dobře? Naštěstí jo, šlo to. Jo. Já jsem, já jsem zvolila spray, na rozdíl od Martina. Martin opravdu smíval mnohokrát a nešlo to dolů. A když přišlo po třech dnech, tak pořád na těch skráních měl růžový nádech, takže jsme si nedělali legraci, jako že, jo, růžový fešák. Já jsem zvolila spray, jednak jsem u toho, když ten slip padl, nebyla, takže jsem se necítila tak úplně jim vázaná, aby šla do barvy. Chtěla jsem být kolegiální vůči divákům, teda vůči kolegům a, a solidární vlastně s nimi a zároveň jsem chtěla zrespektovat to a úcty divákům prostě tím projít. Takže jsem zvolila spray a spray naštěstí šel smít. A slyšela vám to? <laughs> Bylo mě, to mě se vpřížení. to líbilo. <laughs> děkuji. Já si myslím, že byste si to měla nechat jo. na pořad. Jo, jo. Já jsem přišla domů, já jsem zvolila to byla vlastně promyšlená strategie. Já jsem zvolila ten drdol, který normálně nenosím, protože si v něm prostě připadám jako taková jako olezlé. V těch tomu klízím doma. A říkala jsem si, že si udělám drdol a pak vlastně postříkám sprejem ten vrch, tak to zůstane nahoře. A taková jako fialová placka, což se pak naplnilo, když jsem ten drdol sundala, tak opravdu ta barva byla jenom tady. A já jsem to fikaně strčila na dvanu tu hlavu a nešahala jsem na to, abych to nerozmatlala, tu barvu dovnitř, ale jenom jsem dlouho smívala, dlouho odtékala růžová. – Koukám, že jste Barla. to měla promyšlené. – Měla, měla jako všechno. No, na mě to zafungovalo. Já jsem si vás předplatil, takže jo, jsem teďka. V tu chvíli? Jedin... no, myslím, že na poslední chvíli přiznám. Na poslední se. Chvíli. Ne, vám ten marketing se fakt obrovsky povedl, to musím říct, že byla skvělá záležitost. A asi i výsledkem toho tak se podařilo vybrat skoro 10 milionů mm -hmm. na DVTV extra. Takže když si to spočítám, to mám, vy jste tam tři, že jo, 10 milionů děleno třema, to si je něco přes 3 miliony. Jo, takže, by to slušný karibik. takže teďka pojedete na dovolenou na Seychelly, ne? Nový iPhone. No. Právě, že ne. No. Jinak za marketingem, za marketingem u nás stála Marketa Burleová s, vlastně s Honzou Rozkošným. Oni tady tímhle tím směrem, jak, jakým způsobem pracuje jejich mozek a představivost, to jako jen tak nikdo nemá. Myslím, že by je platili zlatem. Honza Rozkošný a Marketa jsou, řekla bych, úplně jako minulý povolání v mnoha ohledech. No a samozřejmě Karibik ani sešeli nebudou, je to velká odpovědnost. Velká odpovědnost ani ne tak k té částce, protože videožurnalistika je drahá, my bychom z toho chtěli vlastně jen fungovat tím způsobem, abychom z té částky vyžili, tak při, těch, při tom, jak videožurnalistika je drahá, při tam, my tam máme 15 lidí v týmu, tak by nám to vyšlo třeba na roka něco. Ale tam je obrovská odpovědnost hlavně vůči tomu kmeni těch předplatitelů, kterých tam je přes 9 tisíc. Mm -hmm. A to je velká odpovědnost, protože ti lidé něco od nás čekají. Buď, buď může v tom být jen ta obava, že se tady třeba stane něco po, po, po vzoru Maďarská a Polská, chtějí mít jistotu toho, že tady třeba nějaké svobodné nezávislé médium Medium, které se zabývá i spravodajství, byť nejsme spravodajské médium, tak dělá. Ale zároveň mám pocit, že tam je ještě nějaké jiné očekávání, že tam je ještě očekávání, jako že chtějí něco víc. To teď zjišťujeme, co to je. Teď to dekodujeme. Co můžou, co můžou chtít lidé víc? Nevím, internetovou televizi, mě, víc platform, no, nějaké š, jaké hlubší provázání. My, my my vlastně děláme to, co umíme, to jsou rozhovory. Uh, děláme, natáčíme tak, že máme vlastně rozvrstven ten den na tři a čtyři rozhovory, natočíme je během dne a pak je. Mm, Prost, pak, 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 pak je strkáme prostě do toho internetového proudu. A teď jsme si tak jako říkali, že by třeba tam ten požadavek nebo ta poptávka mohla být i trochu jiná, směrem k většímu zacílení, k soustředění vlastně toho vysílání do jednoho času a možná i třeba víc platformem, nejen, nejen rozhovor. Teď prostě zjišťuji, Takže máte třeba je. v plánu vysílat i živé přenosy? No, to už děláme. Ano, to už vlastně a nepravidelně. Ale jako, ano, ano. Vlastně speciály, speciální pořady vysíláme, ale klidně si dojedu představit, že bychom mohli třeba začít vysílat živě v koncentrovaném čase častěji. Super, a můžeme se domluvit, že to nebude v pondělí a ve středu? Nebude. <laughs> <laughs> nebude. <To> určitě nebude. <laughs> to víte už teďka. No. <laughs> Jakože to nebude v pondělí a ve středu, myslíte, jak to myslíte? No, v pondělí a ve středu tak vysílá Jako směrnku, takový... jako, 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 konkurence. Aha, aha. Tak já, já, jsem spíš, mě okamžitě najelo to, co vlastně zjišťujeme my, aby vám to, že, že ten rozor potřebujete dát v době, kdy to ještě jako nebude se vědět. Tak to zaznajelo mě. Ne, ne, ne. ne. Že se vždycky ptáme jako třeba hostu. A nejde ne, jste nikdy jinde? <laughs> Klasika. Ne, ne, ne. Pondělí a ve středu, tak pokud bychom dělali vlastně cílené, soustředěné vysílání živé, tak by to bylo asi i v pondělí a ve středu. No, tak vám děkuji za rozhovor, paní dechtová. Teďka přijde to drcení, jo, na řadu. Mm -hmm. Já jsem v jednom z těch... Tak já se na to napiju. <laughs> v jednom z těch livestreamů, drcení. A v jednom z těch vašich livestreamů, tak ne, tohle, to, jo, to, to byl taky livestream. Tak vy jste řekla, umím italsky, anglicky umím velmi špatně. To mě mrzí, protože teď, přišt, protože teď jsem přišla o velmi zajímavou nabídku v angličtině o kvantové fyzice. Rozhovory o kvantové fyzice měly být pro Netflix. Takže, pokud pochopil jsem to správně, že jste měla nabídku natáčet rozhovory pro Netflix? No, já jsem samozřejmě měla nabídku od, od pana Bachlera. Předpokládám, že vlastně ta nabídka byla koncipována tak, že pan Bachler připravoval, vlastně nevím, jak to dopadlo, že nevím, jestli to prozrazu nebo ne, tak pokusím se být do pan, Zkrátka, pan Bachler mě oslovil s nabídkou, jestli by bylo možné, že bych se zapojila do natáčení rozhovorů s touto tematikou o nových výzkumech vědomí, o kvantové fyzice. A podobně, s tím, že ale předpokládám, že pan Wachler s tím šel teprve do nějaké soutěže na Netflix. Nebylo to tak, že by mě oslovovala společnost Netflix, ale oslovoval a... mě pan Wachler s nabídkou, se kterou předpokládám, že teprve někam šel. A já bohužel kvůli e, neznalosti dobré angličtiny jsem do toho jít nemohla, což mě mrzelo. No a kdybyste měla lepší angličtinu, tak to byste opustila BTV. já si myslím, nebo já jsem to brala tak a tohle by nebylo, si myslím, ani v, v nějakém konfliktu s naší smlouvou, kterou máme s ekonomí. Předpokládám, že by to nebylo vysílání denně, se, že by denně vysílala kvantové fyzice někde. No, dalo by se. Dalo by se, no, dalo. Ano, to je nekonečný prostor. Nekonečný a, a, a super potenciální, takže ano, tam by se dalo do nekonečna. Ale já jsem to předpokládala, že by to byla třeba omezená série a že by skončila a že by se to dalo samozřejmě dělat normálně jakoby vedle, vedle, Vedele DVTV. Aha. A tak ta informace je taková, že o, se nebráníte jiným pracovním nabídkám kromě DVTV, ale zůstáváte DVTV věrná. No to ale... rozhodně. Um, Teď se obávám toho, že té práce bude tolik po kampani, hmm. že, bych, že, bych, asi nezvládala hmm. pracovat ještě někde jinde. Navíc k tomu ještě, ještě pracuji na právě o knize o výzkumu vědomí, kde jsem si vystačila s češtinou, s panem profesorem Horáčkem z Národního ústavu duševního zdraví, takže tam, tam si, tam si vyžiju vlastně tohleto téma, které, které miluju. No, vidíte, vědomí. a vaše kniha, už máte jméno, jak se bude jmenovat? Myslíte, uh, tahle kniha o vědomí, kterou píšu s panem profesorem Horáčkem, ta ještě jméno nemá, nebo mm -hmm. se já jen kladu otázky, odpovídá pan profesor Horáček. A myslíte moji knihu, která má výjít na podzim? A Ještě do toho píšete svoji vlastní knihu, která. Tu nepíšu, ano, tak pardon. Společně jenom, píšete, která by měla být na podzim a tam mě zajímá, jestli máte jméno. Ano, tak tam máme jméno. Tohle je vlastně kniha, kterou se mnou píše spisovatel Milan Ohnisko. Tady vlastně se mnou vede rozhovor on, takže mi pokládá otázky a Povídám. Je to kniha, která se bude jmenovat Jako bych žila dva životy. Ten název úplně... zní, jako bych žila ano, dva životy. Okay. bych žila dva životy. Úplně vlastně... Bych nečekal takovou knížku. <laughs> Vyplynul vlastně z kontextu toho, o čem jsme mluvili. Ta knížka jde průřezově mým životem odmala a právě zachycuje můj život veřejný který je poměrně dost, dost bouřlivý v některých etapách, ale zároveň reflektuje i můj život vnitřní, který je stejně intenzivní, který je spíš řekněme mentální a spirituální a který si myslím, že moc lidí nezná. Mě hmm. oslobilo s tou nabídkou před lety nakladatelství druhé město a já jsem poměrně dost dlouho váhala, jestli do toho mám mít, protože jednak teď píše knihy každý a jednak... No. Uh, No, mně to přijde trochu jako devalvace. Jednak jsem si říkala, nevím, jestli, nevím, jestli zkrátka ještě, ale pak právě, já jsem si říkala, je třeba ještě počkej, prostě třeba ještě přijdou nějaký momenty, který budeš chtít pak zachycovat. A pak jsem si říkala, mám letos výročí, tak dobře, tak výročí jdu do toho. Ale přijde mi to, jako že, že nechci vstupovat do prostředí a mluvit v něm, pokud nemám co říct. Takže já jsem třeba teď po strašně dlouhé době i u vás, protože mám prostě období, jakože nepoletuju od jednoho média k druhému, jsem dost navíc introvertní, takže když mám, když mám co říct, tak ano. A nevím, jestli všichni máme jako v každou chvíli co říct. No. Já myslím, že knížek není nikdy dost. Fakt? To se dá říct takhle. Tak pokud si kniha najde hlavně svého kupce, tak to je to pravda. Takže na podzim si ji budu moct koupit a dočtu se o vašem spirituálním vnitřním. Dovíte já, se? Jiné. Lecos, no. Lecos. <laughs> já jsem dlouho právě pak přemýšlela nad tím, jestli jestli do toho jít. Jste mě ne? rozbrečela úplně. A fakt. Tě... <laughs> to je doják. To bude velký doják. Těším tě, se. Jako fakt, jo. Budete plakat. Um, no, to záleží, co v té knižce bude. A předpokládám, že tam budou některé. Um... Že, myslím, že představuji si to, že to bude trošku osobní o vás. Je to ne? hodně osobní. Je to hodně osobní. A to vám a... nevadí, jako introvertovi? No, já jsem právě proto dlouho váhala s tím, jestli do toho mám mít nebo ne. Protože jsem si říkala, když už do toho půjdu do něčeho takového, tak, tak musím uh, se odkrýt. Měla bych uh, prostě, ab, abych měla co říct, tak bych měla um, jít do, do, do těch hlubin v sobě. Hmm. A musela jsem to hodně dlouho zpracovávat. Ale pak, když jsem to přijala, tak, uh, tak uh, pak už jsem s tím neměla problém odkrývat jednotlivý. Ty hlubiny. A tam bylo, tam bylo, hodně zajímavé pro mě i to, že mě se najednou ten život jak jsem musela spoustu věcí třeba ověřovat, vracet se k různým věcem, že něco jsem si pamatovala, třeba se mi zdálo jinak, takže jsem všechno ověřovala. Fuš, rodičům, proto rodině jsem různě volala, bylo to tak, nebylo to jinak. A tak jednak mě překvapilo, jak máme opravdu jako selektivní paměť a jak některé věci si pamatujeme třeba jinak, při tom uvěřování, pak z toho člověk musí udělat nějakou Tak vám to cestu. maminka vysvětlí, jak to bylo. bylo jak to bylo doopravdy. No A pak mě taky zaujalo, jak se mi to, jak vlastně ten život v těch momentech, který třeba na začátku nebo v některých těch, v těch náročnějších momentech bojů s mým vlastním podvědomím, jak mi třeba připadaly těžký, nesmyslný nebo ne logický, tak jak opravdu během toho života se mi složili v nějaké, řekněme, poznání. Mm -hmm. Co je největší věc, se kterou bojujete ve svém životě? S čím nejvíc bojuju? No, asi s tím, asi s tím uh, já jsem vyrůstala v poměrně hodně přísné rodině. Můj táta byl hodně přísný, až vlastně extrémně přísný. A já mám v sobě najetý program z dětství, že je potřeba jako udělat cokoliv to vaše okolí jako chce. A musela mm -hmm. jsem se učit říkat ne a nastavovat si ty hranice. Takže já dneska mám vlastně, uh, jsem se dostala, já se totiž jsem potom zjistila, já už jsem pak neměla problém říkat ne, ale pak jsem se dostala do, uh, zjistila, jsem, že zjistila jsem, že jsem se dostala do pozice, kdy jsem sama sebe chránila před blízkými vztahy s lidmi, abych nemusela říkat ne, tak jsem se příliš před nimi zavírala. Že jsem vlastně nechtěla navazovat jakoby hlubší vztahy, abych nemusela říkat ne, protože jsem se cítila blbě, když jim říkám ne. Te tak s tím si myslím, že mám vlastně největší největší problém. Tenhle ten problém má hodně lidí, mm -hmm. co tak se povídám si, o, s lidmi o tom. Takže jste se to už naučila, předpokládám, a i tohle, to bude v té knížce trošičku rozepsané. Je to tam, ano. Tam, já si myslím, že tam vlastně je všechno, jako to podstatné, nebo to, co jsem vyhodnotila během těch let jako podstatný a navíc, že to mělo nějakou logiku a nějaký vývoj. Že ty věci, které, se kterými jsem se kontaktovala jako dítě, tak a potom mě nějakým způsobem provázely, navíc mě se hodně objevovaly jako nevědomí obsahy skrz sny, skrz různý stavy v dětství. A vlastně od těch nevědomých rovin, kde jsem nevěděla moc, co to je, co s tím mám dělat, tak jsem si hledala cesty, jak to zpracovat. A vlastně celá ta cesta je tam zachycená. A navíc tam mám 21 výpovědí s, jako lidí ze svého okolí, nejen z přátel, ale třeba lidí, kteří mají ke mně i ambivalentní vztah, jako třeba Ivan Langer tam je, mm -hmm. a, nebo Daniel Landa třeba tam je, rozhovor s Danielem Landou, vlastně jak oni vidí mě a pak nějaké jakoby, svoje pohledy uh, směrem vlastně k některým událostem, které se během našeho života jakoby, staly, třeba s Libuší Šafránkovou, která byla velmi důležitá pro moji mystickou cestu. To je vlastně úplně poprvé, kdy, kdy se něco takového otevře a může to být pro mnohé dost překvapivé a šokující. Takže to podstatné tam je a je to hodně, uh, je to hodně, je to hodně otevřený a je to hodně niterný. Mm -hmm. Jedna z věcí, která myslím, byla pro vás taky hodně niterná, oslý můstek, tak je vaše působení v České televizi. Mm -hmm. A já jsem dneska z okolností, tak, si, tak jsem si znova vzpomněl vlastně na to, když byste z České televize odcházela. Byly tam teda tlaky nějaké politické na vás v České no, televize? No, podle z nepřímých indicí a podle toho, co my jsme se potom dozvídali, jakoby zpětně, tak tam tlaky byly. Já jsem se někdy uh, v létě když byl ohlášen termín předčasných voleb na podzim, dozvěděla, začala dozvídat z různých, jak máte prostě různě jako e, kontakty a lidi m, i třeba vlivný, na kterých, k, kterým, vám, kterým na vás třeba záleží, mm -hmm. tak se k začaly dostávat informace, že budu zřejmě před předčasnýma volbama odvolaná z událostí komentářů, že bude odvolaná ještě jakoby, m, některá řádka jakoby, lidí proto, aby bylo vysílání e, před předčasnými volbami jakoby, méně konfliktní. uh To je, to, je, to, je ta, to je ta fráze, méně konfliktní. No, méně ta konfliktní, oficiální fráze. Ano, ofi, oficiální fráze. Ale to byla, to, to mi říkali lidé, jejich hm, informacím a jejich kreditu jsem důvěřovala, ale neměla jsem to černé na bílém. A hlavně jsem tomu moc nepřikládala. My jsme, tomu, my jsme to řešili třeba s kolegou, právě Rozkošným a s Martinem Veslovským, s úředníkem, což je vlastně to původní hm, tělo události komentářů. S nimi jsme pak založili DVTV, ale já jsem to nebrala moc vážně, protože těch Nejrůznějších tlaků, řečí, výstrach za dobu mé moderace a mého působení v České televizi bylo tolik, že já jsem to jedním uchem pouštěla tam a druhým ven. Takže Ale potom, pak se to když stalo. pak se to stalo. Pak se to stalo a já jsem byla vlastně předvolaná ke, ke řediteli zpravodajství Zdeňkovi Šámalovi, který mi oznámil, že s účinností vlastně od 1. září, to myslím bylo. Že končím, nebo možná už tam srpnu, no ty časové údaje bych se musela ověřit. Ale prostě v té době, že, že končím v události v komentářích, já jsem se optala na to, jaký je důvod toho odvolání, protože uh, události komentáře byly v té době jako vysoce prestižní, měli v digitálu, vždycky byly na čelních místech ve sledovanosti z těch digitálních stanic. A navíc ten tým, který tam byl, jsme v té době moderovali právě. Um, jako Železný, Martin Veselovský a měli jsme editory, Honzu Uhředníka, Jana Rozkošného, byli jsme velmi silný, kompaktní tým a události komentáře prostě byly považovány za absolutně prestižní a byla to špička. A mě tenkrát bylo řečeno, že vlastně vedení chce jen mužský tým, aby jako, aby opravdu, opravdu to i proběhlo tiskem, jako že chtějí prostě mužský tým, že chtějí, aby jako události komentáře moderovali jen muži. Aha. Tak to samozřejmě mě pobavilo a bylo jasný, že úplně to asi ten důvod nebude. To je výmluva ještě k tomu blbá. No, nebudu to komentovat. Já mám, Já mám. Nebudu to prostě komentovat. Dobře. Já jsem to akceptovala. Šla, sešla jsem dolů, řekla jsem klukům, že končím v se komentářích a jak se to rozkřiklo vlastně po televizi, tak za mnou chodili, začali chodit jednotliví redaktoři s, nikoli z událostí komentářů, protože jsme v události komentářů žádné tlaky na sebe necítili, ale začali za mnou chodit redaktoři z událostí, z hlavní relace, a, a přinášeli mi tak m, zásadní zásahy nebo příklady zásahů do vysílání, nepřípustných zásahů prostě do nezávislosti zpravodajství. Jako například? Jako například v té době. Já si nepamatuju přesně tu časovou souslednost. My jsme vlastně vypracovali podnět 24, který se, který se jmenovalo podle těch 24 statečných, kteří nám vlastně ten podnět z redakce a z moderátorů, kteří tam ještě dnes takže nejmenuju dodnes, protože prostě to je podběk smrti. Hmm, hmm. Tak vlastně byli ochotní podepsat podněty, které se sbíraly jednotliví redaktoři, které se týkali těch cenzorních zásahů do vysílání. A byly to prostě zásahy, za které by se státní televize, vím, že to je veřejnoprávní ta naše, ale za které by se státní televize v nedemokratických režimech nemuseli stydět. Jako například? Jako například, a teď opravdu nevím, jestli to bylo úplně na začátku nebo potom v průběhu jakoby toho, ale je to i popsáno pokud by někdo se chtěl konkrétně podívat na ty věci v show na Krause. Krause. Jan Krause potom dal tu práci a jednotlivé ty věci odprezentoval se mnou v jeho pořadu a tam já jsem úplně docházela k tomu, jak, jak vlastně celé absurdní to bylo. Jeden z těch nejbizarnějších byl ten, kdy televize se pokoušela namarkírovat, oslavy čínského roku, aby to vypadalo dobře a že Čína je fajn, hmm. tím, že vyslala redaktory do SAPy, do větnamské tržnice, markírovat oslavu čínského roku, protože tuším, že tam byl tenkrát Edsler v Číně a ten to samozřejmě odmítl udělat. Čínské oslavy nového roku měly být až někdy prostě za poměrně dost dlouhou dobu. Řekl, že nic v Číně dopředu točit nebude. A vlastně tam byla zakázka ještě s česko-čínskou komorou. Myslím, že tam tenkrát vystupoval tehdejší šéf, právě pan Kohout, pokud se nepletu, v té reportáži. A zároveň prostě ta reportáž v, v SAPě markírovala oslavy čínského roku. A v té době my jsme měli, já mám opravdu jako dost vyvinutou intuici, a my jsme vlastně v té době začínali na základě těch přímých i nepřímých indicí vnímat to, že česká televize začíná hovořit o Číně v souvislostech prostě tak, aby vypadala dobře Čína. Což mě teď překvapilo v tom slova smyslu, že aktuálně CZ odprezentovalo teď nějakou studii nebo zprávu, ze které jednoznačně vyšlo, že, si, že prostě tady byly placeny kampaně na to, aby ukazovali čínský režim v dobrém světle a že k tomu byli zneužíváni novináři a odborníci. Já neříkám, že ti lidé třeba v těch médiích nebo ti odborníci to dělali vědomě, nicméně tahle ta kampaň prostě tady byla. A ty následné kroky potom, jak Miloš Zeman odjel i s ppf s krtkem do Číny a podobně, vlastně v době před těmi šesti lety, kdy my jsme poukazovali na tyhle věci, že tam začíná tenhle ten proces bujet, tak to vypadalo jako konspirace. Protože před těmi 6 lety tady žádné takové indicie nebyly. My jsme jenom viděli, že se to děje v tom spravodajství jako bezprecedentním způsobem, jako v podobě stavění potěmky vesnic směrem k té Číně, bylo to hodně nepříjemné. Vůbec jsem nevěděla, jak, jakým způsobem jako tohle jako je možné. To, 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 to bylo úplně absurdní, když jsme to někomu říkali. Ale v těch následujících letech a měsících se vám pak začalo vlastně skládat ten obrázek jakoby toho propojení, kdy se ty věci děly v Mém přenosu, a to byly vlastně cesty. Mm prezidenta prostě Zemana s ppf a s Krtkem do Číny a teď se to pomalinku skládá zpátky. Myslím si, že ty, ty, ty zprávy, které tady hovoří úplně prokazatelně o tom, že tady docházelo k placení kampaní, změnem tomu, aby Čína vypadala dobře, že na základě těch nepřímých indicí se to, i přímých, se to vlastně prostě poskládalo v něco, co bylo neblahé a co je jenom jeden z těch, z těch příkladů toho, jakým způsobem se taky jako dá se spravodajstvím zle zacházet. Chudák krteček. Chudá to je v tom nevině úplně. <laughs> je v, tom nevině. <laughs> um, v jakém stavu je česká televize dnes podle vás? Je to horší nebo lepší? To nevím, to nevím, ale vzhledem k tomu, že česká televize je moje srdcová záležitost. Já jsem strávila 21 let, odcházela jsem vlastně po půlročním boji, který jsme prostě prohráli a který vlastně byl, byl, byl k, k prohrání už od začátku, což tak z toho jako by jedno vyplývalo, ale Potom, když jsem měla svůj počítač plný hmm, prostě hnoje, který mi nanesli v podobě těch podnětů eh, jednotliví redaktoři, kteří se potom k ním jako nehlásili nechtěli s tím pak nic mít společného, tak já jsem si nedovedla představit, že zaklapnu komp, vezmu interview, DD, protože potom už potom tom nátlaku, který pak i ze strany jak by části těch redaktorů během toho půlročního dění se odehrával, tak jako pak už nebylo úplně jednoduchý se mě zbavit. Takže jsem dostala interview Daniel Drtinové, dostala jsem prostě velkolepé nabídky, abych které mlučal... ale mělo ve výsledku menší sledovanost než události komentáře. Interview Daniel Drtinové bylo vlastně najednou součástí toho týmu, protože my jsme se na něm podíleli tenkrát ještě s editorkou Lenkou Vinčovou a s těmi editory událostí komentářů v rámci jedné kanceláře. Okay. Takže vlastně interview DD my jsme jakoby posílili potom, protože jsme si mohli dramaturgicky dělat to stejné. Já jsem předtím dostala nabídku, ještě než vlastně ten nátlak i ze strany redaktorů vznikl, tak jsem dostala nabídku na interview s tím, že bych tam asi pekla koláče nebo že bych nedělala prostě politickou agendu. Ale tím, že potom jsme si prosadili jako nezávislou dramaturgii a že ten tým obstarával kromě události komentářů interview Daniel Drtinové, tak my jsme tam vlastně odehráli celé volby, jednotlivé kandidáty a, a, a to interview mělo najednou jako úplně jiný punc, než jak bylo zamýšleno, že tam budu vařit povidlový marmelády nebo něco. Ty, tam stejně no, prostě takže nezůstala. oni vás chtěli odstřihnout uh, od politiky úplně původně v tom interview. No, uh... od té aktivní politiky třeba týkající se voleb. Ano, to, no. zadání, to, to, to zadání bylo tak, že vlastně události komentáře bude nadále politické, budou v něm moderovat muži, já dostanu intervju a v intervju nebylo to řečeno tak, že budu vařit povidla, ale Jasně. když jsem se ptala na to, co tam budu vařit, tak z toho jednoznačně se té diskusi vyplývalo, že ta politická agenda by byla upozaděná. Prostě, aby byl pokoj. Já se ptám na to, jak to v té české televizi vypadá dneska, protože tady mám vaši citaci pro E15, kdy jste řekla, že přišli za mnou v té době redaktoři, kteří připravovali reportáže do událostí, stěžovali si, že šéf redaktor ovlivňoval a ovlivňuje vysílání ve prospěch Miloše Zemana. Mm -hmm. a v té době tak byl ředitelem České televize Petr Dvořák, který je ředitelem stále. A proto se na to ptám, jak se ta situace změnila, protože ti lidé tam zůstali stejní v, v, tom managementu. Ono je to hrozně komplikovaná a strašně uh, taková komplexní záležitost tím, jak se to vlastně odehrávalo půl roku a denně v hrozně intenzivní kaskádě, tak vlastně teď je poměrně dost těžké to dát jako jedno, jednoznačně do nějakých jako krátkých věd. A navíc zkrátka prostě věci, jak říká Lynch, nejsou takové, jaké se zdají být. Ptal se pan Dvořák, <laughs> ptal, ptal se pan no, Dvořák politiků na názory na jednotlivé redaktory? No, ptal ano, to on vlastně i mi tenkrát potvrdil. To on mi tenkrát i potvrdil na té schůzce, kterou jsme měli v průběhu uh, setkání v té půlroční krizi s ním a s dalšími moderátory, kde já jsem tuto informaci dostala, že se pan Dvořák ptal některých poslanců na to, jak jsou spokojení s mojí prací. A my jsme se ho na to s ostatními to moderátory strašný. na tom setkání zeptali a pan Dvořák to potvrdil a vlastně moc jako ne nechápal, proč by na tom mělo být něco špatného. To je to, co já. Já, to, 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 je to, co vlastně ten příběh je celý smutný, protože já si myslím, že Petr Dvořák prostě na, v české televizi udělal spoustu dobré práce na kavkách, podle všeho, i ty věci, které jako, m, jdou, jdou ven a jakým způsobem manažersky uh, uchopil celý ten koncept české televize, tak asi byl správný a odvedl tam strašně moc práce, ale to, co udělal ve spravodajství, nebo ne on, ale to, co dopustil, to, co nevím, jestli šlo z jeho zadání, ale to, co se tam dělo, mu prostě bohužel nemůžu nikdy odpustit, já jako, jako, jako ubohý pěšák, protože prostě Českou televizi miluju a e, zničili mnohé. Já nevím, jakým způsobem Česká televize funguje teď. Můj názor je ten, nebo to, co já mohu říct, tak je to, že jsem tam zažila metody nikoli na vlastní kůži, protože události komentáře, na, na ty se nikdo netroufl, ale e, v událostech chodili za mnou konkrétní redaktoři, kteří mi nosili konkrétní pochybení a tlaky na jejich práci, aby byla v té době ve prospěch Miloše Zemana, SPOZ proti Schwarzenberkovi. Později vlastně ty útoky cílili nebo ty snahy cílili na to, aby byl posílen Michal Hašek na úkor Bohuslava Sobotky. Tam můžete dělat a kouzlit se střihy. Tam můžete spoustu věcí udělat. To byly konkrétní věci, které jsem si já nevymyslela, ale které mi nosili naštvaní konkrétní redaktoři v té době a byl jich plný můj počítač. Já jsem jako s tím počítačem a s, tím, s tou no je tam zůstala, protože pak po těch nátlacích, které přišly, tak se redaktoři prostě vděsili a utekli od kubky hnoje a já jsem to tam jenom nechtěla mít. Jak to je teď, nevím. Ale můj názor je ten, že když si rozkolísáte loď v klidných dobách, tak v bouřlivých dobách se vám ta loď může převrátit. A když začne instituce bojovat s, řekněme, protipolitikům, až ve chvíli, kdy se s nimi nemůže domluvit, tak to je prostě špatně a nepřinese vám to nic dobrého. To je můj názor, který eh, mohu já jako nějakým způsobem pojmenovat z hlediska zkušenosti, kterou jsem v té instituci prožila. Co říká paní Drtinová na kritiku, že je při rozhovorech útočná, arrogantní? Nejsem na sociálních sítích, ale čtu přes fejkový profil veškerou zpětnou vazbu, která je pro mě důležitá. <laughs> Myslíte si, že existuje pražská kavárna? Já nejsem její součástí. Přemýšlím, jestli si vybavím někoho, kdo by jako kdo volil Miloše Zemaná. Přišla nabídka ze CNN Prima News. A Martin Veselovský zjišťoval, kdo to je. A já říkám, to jsem já. A on říká, vy jste se vdala, nebo co? <laughs> s nějakou ezoteriku, spojenou třeba s některými rozhovory Kterou vy jste v DVTV dělala? Když jsem se potom právě zpřátelila s Libuší Šafránkovou, mimo jiné také s Krsen. Neskoušela jste někdy psychotropní látky nějaké? tu zkušenost mám. Já jsem rozvedená. Takže jste teďka single? Jsem co single. Já si myslím, že jsem skvělá matka a že jsem se lhala v manželství, že jsem prostě na manželství nebyla uspůsobená. A co si paní Drtinová myslí o formátu, který provozuje Standa? No, já jsem tady spokojená. <laughs> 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 Nie są tary Libi.